cash only, nápis, který nejednomu strávníkovi může zkazit den a také vyvolat poměrně rozvážněnou diskusi. Česko se přeje, jestli restauratéři, kteří neakceptují karty, automaticky odvádí i nižší daně, než by měli. Jak to vidí lidé přímo z gastrobiznesu? To je téma pro spolumajitele Bystra Diš, Matouše Petráně. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Není vůbec zač. Kdyby si k vám teď přišel koupit burger, budete raději, když zaplatím kartou, nebo když vám to dám hotově? Když bude, zaplatíte kartou, určitě se nebudeme divit a budete vlastně jako 99 hostů ze 100. To znamená, že daleko více u vás lidé platí kartou? Ano, je to... My jsme vlastně, když otevírali před 11 lety, od začátku, od prvního dne jsme přijímali karty a bylo zajímavé, jak v průběhu času se vyvíjel vlastně ten procentuální poměr mezi hotovostí a kartou. Uh -huh. Takže vlastně, jako v České republice, se karty podle mě od doby, kdy vlastně přestaly se brát jako embosované karty a začaly být na čipy nebo na ty, magneti ne magnetické proužky, ale takové vlastně ano. vkládání, tak od té doby to jde razantně nahoru a teď je opravdu 90%. K té debatě, o které tady vlastně mluvíme a budeme mluvit, například bývalý politika ekonom Ivan Pilip na Twitteru napsal, Kdyby snad nějaký restauratér, vyžadující platbu v hotovosti nějakým nedopatřením, zapomněl vykázat třeba 100 tisíc tržeb, ušetří zhruba 12 tisíc na DPH, 17 tisíc na daní z příjmu a 10 tisíc na daní z dividend, celkem 39 tisíc. Ale cash chce samo sebou kvůli bankovním poplatkům a jak si staví to, aspoň tak já to chápu, jako sarkazmus. Jo, jako. jo, jo, já jsem si tady ten tweet přečet. Já si myslím, souhlasíte s ním? Já jsem, se, já jsem byl, já se přiznám někde u třetího řádku, jsem byl unavený z těch čísel, jako, nebo takový, byl jsem línej to počítat a... a chápu ne. tam, ten point, chápu tam ten point, že vlastně nebere výmluvu, že hospočtín nebo stánkaři nebo kdokoliv vlastně ne, není schopný akceptovat karty kvůli bankovním poplatkům. To je pro mě asi pointa tohoto tweetu. I já jsem to tak pochopil. Jak to vidíte vy? Protože to, proč se tady o tom bavíme, je, že zejména mám pocit, že to začalo někde kolem Karlovarského filmového festivalu, kdy mm -hmm. v Karlových Varech a v okolí bylo daleko víc cedulí cash only, tak se tahle ta debata rozběhla a vypadá to. To jsou některé ukázky. Vypadá to jako, kdyby daleko více a více restaurátorů a majitelů různých podniků prostě neakceptovalo karty a chtěli jenom hotovost. Tak by mě zajímalo, jestli to vidíte stejně jako Ivan Pilip. Um. Asi, asi, bych to neuměl úplně takhle spočítat, protože ono to tak jako není jednoduché. Jak říkám, mě to trošku unavovalo ty čísla, ale tam je potřeba ještě brát dohromady jako spoustu jiných faktorů. Stejně tak to není zase až tak úplně jednoduchý, pokud nebylo zrušeno kontrolní hlášení a tak dále, tyhle ty nástroje, tak to není zase až tak úplně, jak to vidí pan Pilip. Já jsem si z toho opravdu vybral jenom tu pointu. Nicméně pro mě jako zákazníka je, to, je to strašně protivný taky. Já já jsem si zvyknul platit kartou, mám uh, kartu v hodinkách, mám kartu v telefonu a je pravdou, že teď jsem byl uh, na dvou místech jako v zahraničí a opravdu tam jsem nemusel tu hotovost použít vůbec, měl jsem nějakou rezervní, mm -hmm. ale vlastně jsem si ji přivezl na zpátek. Ten jako sarkastický potext toho tweetu, ale jinými slovy, a teď to interpretují, mm -hmm. říká, ti, kdo chtějí jenom hotovost tak jako de facto se to snaží trochu jako očůrat. S tím byste souhlasil? Uh, an, vlastně nemůžu asi říct, že ne. To, to, to by asi, jako nemůžu opravdu každému dosvědomit. Někdo někdo má důvod, že opravdu nechce, aby mu někdo koukal jako do čísel. Někdo opravdu má třeba pocit, že nechce zaplatit to procento té bance. Ono opravdu, teďka už se dostanete, záleží na objemu těch plateb. Ale vlastně banka vám nabídne nějaký paušál. vidí, že vy máte těch plateb x, y za ten měsíc a od toho potom se odvíjí, vám nabídne už, už pomalu jako mobilní operace. Vám nabídne, vy se vejdete do balíčku já nevím, tolik a tolik transakcí měsíčně, takže budete mít za 0,8% a co půjde na to, bude třeba 0,9% nebo 1,1%. Chápu, Mimo že... Mimochodem, ale pohybujeme se vlastně, když to dáme do nějakého jako balíku, tak se pohybujeme někde do 1% z té transakce. Ten poplatek. Ano, já, já nevím, vlastně jde o náš jako bankovní ústav, o naši dohodu, o, o nějakou minulost. O, o nějakou vzájemnou spolupráci. E, nějakým způsobem jsme se dostali k tomu. E, I jsme se museli vlastně aktivně, jako ze začátku proaktivně o to zajímat. Ale řádově si myslím, že se na tyhle ty procenta asi dá dostat každý. Já to, já to otočím. Mm -hmm. Jako za jakých okolností byste si dal před svůj podnik tu ceduli s nápisem Bereme jenom hotovost? Já nikdy, protože... Já, já jsem vlastně ano. teď, teď bych po vás chtěl, jestli byste se dokázal jako vžít ano. do někoho, jako proč byste to udělal? Pro mě byla doba vlastně, kdybych asi asi to dělal a ani, ani vlastně bych vám neřekl, že to je z důvodu toho, abych nějakým způsobem krátil na daních, ale bylo to čistě z logistických důvodů. My máme opravdu, v našem podniku jsme na nějakých 20 plus dodavatelích a chápu, že nějaký restaurace na vsi, které se třeba jedou nakoupit sami doma krát do Tržnice někde nebo zajedou si pro pivo, tak to má jinak, ale my máme opravdu 20 plus dodavatelů. Když jsme začínali vlastně, tak my jsme veškerý zboží až na nějakých pár výjimek platili opravdu z ruky do ruky. Mm -hmm. A tam na to ta hotovost byla. Potom vlastně přibývaly platby kartou, ale co se týče dodavatelů, tak tam se ty standardy nějak neměnily. Jako nějak a vlastně... Tom, tomuhle rozumím. A jenom když se vrátíme uh -huh. k té fotce Davida Smoljaka, toho jeho tweetu tuším, nebo uh -huh. facebookového statusu, Tohle, to je z Karlovářského filmového festivalu. To nejsou vesnické restaurace, které si nakoupí sami v makru, jako a nemusí ano, řešit dodavatele. Tohle to jsou jako restaurace, nebo stánky a pobočky restaurací. Jasně, letos jsem nebyl, letos jsem nebyl, dovedu si představit, že je tam nějaká, nějaká potřeba asi zaplatit tu pracovní sílu každý večer a tak dále. Ten majitel tam třeba není, není schopný to opravdu obejít, mm -hmm. tak vyplatí se ten personál z toho, co v té kase je. Mm -hmm. jo. Tak abě... Já jenom opravdu neříkám, že s váma nesouhlasím, neříkám, že se to neděje, zkouším jenom nabízet jiný úhly. No a na to já se právě ptám, protože já nejsem restaurátor, nepracuju v gastru, tak jako říkám si třeba jako těm, kdo vlastně říkají, když uvidí takovouhle ceduli, tak říkají... Kategoricky, no jasně, jasně to, ano, ano. Zajímalo by mě, jakou emoci mimochodem to ve vás budí, protože ty kategorické odsudky jsou jasné, protože ty vlastně de facto říkají, no jasně, prostě, ti restauratéři prostě chtějí ošulit stát na daní. Jasný, no, jako asi každý kategorický odsudek. Je tam prostě zatím nějaký názor, který třeba nemusí být vůbec podložený nějakýma vědomostma nebo sebeinformováním se o té problematice. Já zrovna právě na tom Twitteru, jako já jsem tam většinou mlčenlivý, rád si prohlížím, občas něco napíšu, ale jakmile se začne zajíždět do hostinské, tak to jako ta, do toho jdu po hlavě. Celkem pak je mi to vždycky hrozně líto, jakože vlastně nelíto té debaty, jako takový líto té ztráty času. To, je, to bývá, asi řeší, bývá, znáte bývá to unavný, ale já, já, se tam opravdu snažím, jako, když má někdo kategorické, jako ne, to dělají prostě proto, aby ukradli stát, tak tam to asi nemůžu vyvrátit. Já opravdu se snažím nabídnout, že z, z, nějakých jako důvodů pro, kvůli vyplácení personálu, brigádního personálu, mm -hmm. závozu zboží a tak dále, tam prostě ještě ten kež potřeba je. Vůbec nechci cokoliv podsouvat. Je to jenom, jenom jako otázka, která, myslím, dost lidí napadne. Je jako snaší snaší jako pokrátit stát, dejme tomu na daních, když jedete čistě elektronicky, nebo když jedete hotově. Nebo bylo by, já tam musím dát ten kondicionál. Yeah. Určitě jste si taky všim, že vlastně hodně těch kategorických odsudků to navazuje jako nakonec EET. Ano, ano. Skončila a kontrola. třeba já osobně, když fungovalo EET, a teď to beru z pozice hosta, jsem si všimnul vlastně daleko u i restaurací, do kterých bych to neřekl, tak vlastně, co se týče toho účtování, tam byly vlastně momenty, kdy jsem věděl, že, že to není košérka sírování. A, a nejvíc jsem to viděl v době EET. Nejvíc Je, jste to viděl v době ano, EET? Nejvíc jsem to viděl v době EET. Vlastně mě to, to překvapilo. To trochu vysvětlit.